zakraje? Jeden idiot. Tohle zvládnu. Kryjeme tě. Neboj, natrhne mu brvy. Co tady chceš? Tvůj život. Přišel jsem si ho vzít. Opravdu? Ale nejsem moc dobrý v těsných prostorách. Nesnáším vězení. Neměl jsi ji na mlátě. Vážně? To, co jsi provedl, se mi nelíbí. Tu děvku si nech, já s ní skončil. Teď už víš, čím se žijí. Nejsem domluvný, ale měla spočku. Stál jsem za to.